Já jsem dnes v podzemní dráze viděl člověka, který jen tak klidně seděl a četl si noviny. No, jaký výstředník. Ten, kdo dneska prodá krávu, bude mít zítra kávu. Od té doby, co žijí v Londýně, bydlím v Bromfieldově ulici, drahá paní. Jak je to zvláštní. Já také od té doby, co jsem v Londýně, bydlím v Bromfieldově ulici, drahá pane. Ale pak jsme se tedy potkali právě v domě číslo 19, drahá paní. Tak to je skutečně možné. Tak to je zvláštní. Zvláštní schoda. Můj bože, jaká schoda. Ale zpět to! Konečně jsem tě našel. Donáte, to jsi tě drahouško. Ale kdo je skutečný Don? A kdo je skutečná Alžběta? A kdo má zájem na tom, aby trval tenhle zmatek? Šu. Šu. Proč tam? Stojí? Tam ta. Pumpa. Proč tam? Stojí? Tam ta. Pumpa. Proč tam stojí? Tam ta pumpa. Proč tam stojí? Tam ta pumpa.